mě špatně nastartuje. No, takže jo. Takže ahoj lidičky, vítám vás u 8. Nudíme se spolu pro vaše miláčky, tyhle ty a tablety. Za mikrofonem Maser.cz. Tentokrát jsem si vzal hru... hru. No, to je takové zvláštní. Závodní hru na paškál pro vaše vlastně cesty. A jak se jmenuje, je to Racing Rivals. Jezdíte, máte... No, tak sakra, vykoukej se, lasere. Ukážu vám to, jak to je. Můžete tady tunit, můžete si kupovat auta, můžete je upgradeovat, musíte je opravovat hru, můžete hrát i online s někým, třeba s kamarády, a nebo nemusíte hrát s kamarády. Tento doč je jakoby můj. Jak vidíte, mám level 1, dokud nebudu mít nějaký lepší level, tak se nedostanu výše, nebudu jezdit s lepšíma kárama a nemůžu si lepší koupit. To je tak asi všechno. Ještě abych nezapomněl, tak jsou v této hře turnaje. A jaké turnaje můžete jezdit po různých státech, můžete prostě tunit auto. Nevím, jestli se, kromě barvy, teda co jsem zatím zjistil, tak když si kupujete auto, tak si vyberete barvu a tím to asi nejspíše končí. Nebyť toho tuningu, tak to nikdo asi nehraje. Tak vrátím se, jestli to půjde. Můžu ho prodat za 1500, OK. Sakra, to jsem nechtěl. Vrátím se domů. A teď dám show from. Abyste viděli tu předchozí obrazovku. Aha. Takže jak vidíte, si tady BMWčko, Chevrolet, nevím, nějaký Dusty nebo co, SSK, to je moje oblíbený, jenže stojí 3790, což já nemám. Takže si ho nemůžu koupit. Musím nejdřív odjezdit nějaké závody. Taky tady máte, koukám, nějaké si ty krása. Jo, jestli vidíte, že to je takový zubatý, tak já mám staženou grafiku. A teď bychom potřebovali sakra, jak se dostanu. Trošku mě to vypadlo. Já se potřebuji dostat do turnaju. Takhle. Tady si můžete vybrat, za jaký tým budete jezdit. S kým jako. Do jakého týmu se připojíte. Jo? A nebo si můžete, myslím, vytvořit svůj vlastní. Takže. Tohle by bylo. Teď se krajek ven. Se omlouvám, vážně se omlouvám. To je ten otazník. Lehcem. Jo. Tak hezky jsem začal. A tak brzo končím. Jo, tady mám svoji licenci. Taky si můžete vymyslet svůj vlastní nick. A dát si sem fotku. Tahle fotka je vlastně z Google. No. Je takhle. Že já jsem nedal pokračovat, já jsem si toho nevšiml, zase vážně omlouvám. Takže teď se podíváme, já vám zběžně ukážu nahoře, můžete vidět multiplayer. Dole tady máte kampaň a vlevo máte challenge. Challenge to jsou vlastně rekordy, které někdo ujel a vy je musíte překonat, třeba já nevím. Plácnu 19 sekund s nějakým autem proti jinému rekordu, proti skutečnému hráči a vy ho musíte prostě porazit. To je celé. Pak tady máte tu Turnwarm. to je jedno. Máte tady různé státy, v kterých můžete jaksi vlastně jezdit a ukáže vám to, co asi vyhrajete.
Takže já musím udělat vlastně nějaký DBA celý kompletní a to já zatím nemám. Takže juknem se na ten challenge, pak se jukneme na tu kozatou rohatou tady, co mám, sponsor Goals. A zkusím, jestli překonám protihráče, oponenta. Pak se koukneme ještě na toho chlapíka, vám ukážu v tickshotovce a tím to ukončím. Jinak hru si pak stáhněte. No, vidíte? Musíte dát pozor, aby se vám toto nestalo. Nevyjeli jste dřív, než máte. Už se to odpípá. Na tom velice strašně záleží, takže ještě jednou raz. Jako malej rast. Moje dcera tady taky závodí s autíčkama na koberci. Má tam Jeepa. No, má toho tam dost. Takže. A musíte správně řadit. Tak teď bych to mohl vyhrát, že jo. Pluskem se řadí nahoru. A mínusem dolů, že jo, to je samozřejmě. Jinak toto, tak jsem mohl mít ještě, mohl jsem mít tak 12 podle mě. Můžu to zapsat na Facebook anebo na Google. Na Google si to dát, ale to já nechci. Dostal jsem 200, OK, jeden challenge mám hotovej. Teď se mrkneme na toho sponzora. Takže tady máte Nijibu. Takže on vás bude sponzorovat, dotovat a takový ty kraviny, prostě jak to bývá u toho, pardon za kraviny, protože jsou to kravičky. Takže můžu si vybrat buď nějaký filtr, nebo to je to prostě sací potrubí, ne, olejový filtr, myslím, tady vidíte, co to všechno, za co, anebo další barvu, kola, disky, křídlo, já zkusím to křídlo, aerodynamika, pak lepší konstrukce, jo. No. Takže, dobrý, to je takhle, počkej, to jsem nechtěl, jo, to si musím koupit, no nevadí, že mám 2000, sponsor goal upgrade, ok, budu lehčí o 2 vteřiny, kolik bude stát šasí, nitro nechci, takže lepší sedačku, je 570. Tak, OK. Můžete to samozřejmě, jak vidíte, tak jak se to tam odpočítává, pardon, já jsem trošku nachlazený zase, tak si tam můžete prostě vybrat brzdy, jo, pisty a tak. Tady máte řazení a toto. A to se dá všechno udělat i v garáži. Tak schválně s ním mám na písty. OK, na nějaký profesionální mám. Koupit. To je poslední, co budu kupovat. 15 vteřin bohužel musím vydržet. Vy taky. Jinak za diamanty, nebo co to je, si to můžete vlastně sami, že jo. Nemusíte čekat. Ale to je další věc. Tady se dá nakupovat i za skutečné prachy, co se nevyplatí. Ve hře se dá toho docílit úplně prostě, že budete jezdit závody a vyhrávat. Takže jsme se podívali na sponzora, vrátíme se do garáže, dám pokračovat, tak, co jsem dělal, tohle chlapíka a pojedem. A to bude všechno. Doufám, že se vám tohle, tento výklad, tento komentář k tomu docela dost líbil. Dneska jsem se, i když chrchlám, takže jsem se nezakoktal. A já se budu modlit, ať vyhraju tento druhý závod. A pak ještě jsem chtěl ten multiplayer vám ukázat. Ale to snad zvládnete sami, ne? 2, 3... Ne, takže ne. Já jsem moc zbrklý. Dobře, tak se podíváme ještě jakoby na ten multiplayer. Jinak pak máte poškození motoru. To vidíte, já mám teď 2 hápka. A můžu to opravit za diamanty, anebo později, že jo.
Tak jo, tak se ještě uknem na ten... Sice nepojedu, nevím, jestli se mi to připojí. To se mi ještě nepodařilo. To jezdíte proti skutečným hráčům. Jo. Aspoň uvidíte, jak to funguje. Tam je jakoby taková čekací listina, na kterou se vlastně připojíte, někoho si vyberete a vyhrajete třeba, myslím, i nějaký součástky, ale nejsem si jistý, do toho jsem se ještě nedostal. Tak jo, tady team manager, bla, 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 OK. Tak, tady můžete koukat i na replay, jak kdo jede, dokonce jak kdo má vytuněný auto. Tak to nemá ani šanci, že jo? Tak, já se zkusím někam na někoho připojit. Třeba na tohle. OK. A jak můžete vidět, moje auto není extra nic. What the fuck, tak dělej. Aha, to je jeho auto, já se omlouvám. Jedem, ne? No. On to taky nejspíše musí taky přijmout. On nechce. No. Holy. Dobré. Tak Edward. Pojď vole. Vejs. Držte palce, ať se to připojí. A pojedem. Yes. Mě nakope zadek, to uvidíte. Ono stačí, když špatně odstartuju. Haha, no, takže jo. Tak. Takže vážně. Jestli se vám to líbilo, dejte aspoň prosím vás like, ať vím, že to má cenu. A jestli budete chtít, tak dejte odběr, ale to nemusíte, jestli nechcete. A mějte se a těšte se zase na další. Nudíme se spolu a jiné hry i klasicky na počítač. Takže čau lidičky a hezký den, slunečné ráno nebo noc.